Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem Let's Play série FTL. My pokračujeme v našem putování. Minulé epizodě jsme dorazili do nového sektoru, tentokrát. Mám takový pocit, že je trochu nepřátelský, ale uvidíme. Už je to chvíli, co teď. Proč mám jeden štít dole? Co? Proč? Štíty mám naplno. Může mi někdo vysvětlit, proč mám jeden štít dole? A ne, to je FTL štíty jsou tady. Nevím, nerozumím tomu, proč je jeden štít dole a to bylo zapauzované a nestihlo se dobít. Takže dobře, moje blbost. A pokračujeme dál. Pojďme skočit. Takže my máme vlastně nainstalované zařízení, které nám zjišťuje, co je na dalších skocích. Takže vidíme, že u těchto žlutých výkřičníků se nachází loď, nebo je tam možnost výskytu nějaké cizí lodi. Ale vidíme, že zdejší oblast je quest. Tak bychom mohli skočit tam. Ale prvé to vezmeme úplně nahoru a uvidíme, co nás čeká zde. Tak, na co jsme narazili? A mantijský stíhač. Přijmuli jsme volání o pomoc civilní lodi, která je pronásledována mantijskou lodí. Tak samozřejmě my jsme ti dobří, takže pomůžeme civilistům. A to znamená, že budeme se muset potýkat s kobylkami, kteří mají ani jsem si nevšiml poměrně slušnou loď. Dva štíty zdraví taky není na tom špatně a mají teleporter, takže se možná dostane i na nějaký ten souboj kobylka versus člověk nebo Engi. Tak uvidíme, co z toho vznikne. Zapauzujeme si to rychle, koukneme se, zdali pak se něco neděje. Mají oni nějaké rakety? Ty zbraně už příliš nepoznávám, možná toto je nějaká raketa, toto vypadá spíš jako laser, ale netuším přesně, každopádně si zapneme defenzního drona. Proč? Protože můžeme. A už nás útočí, pošleme Grozoliho bojovat a pošleme Pepíka bojovat, protože... Tohle nevypadá vůbec dobře. Nemáme ještě zatím nabito, musíme počkat. Grozoli má opravdu málo zdraví. Ten Grozoli, to je... To není zrovna velký bojovník a Gumpo... Kobylka jménem Gumpo mu dává na budku. Takže... výborná zpráva. Nemají defenzního drona. To znamená, že můžeme zničit zbraně skrz štíty. A pokusíme se... Raketa minula, což není dobré. A vyřadíme jim štíty a pak se pike beamem pokusíme vyřadit takhle. To se podařilo jenom částečně. A sakra, hoří nám na ošetřovně. A vypadá to, že Grozoli to schytá, rychle ho pojďme dát pryč a pošleme tam Aničku opravit to. Pepík to taky schytává a Grozoli je mrtvý, ne, Grozoli! A to ne. Teď hlavně, aby to neschytal Pepík. No. To není příliš povedené. Pojďme odpálit Artemis na jejich zbraňové systémy. To se podařilo jenom částečně. Ztratili jsme kamerové systémy, takže nevíme, kde se pohybují. Ztratili jsme ošetřovnu. A Pepík je na tom špatně. Teď útočí kobylky na Matějeho. Anička se snaží hasit, co to jde. Tak, to je... zničili jsme jejich loď, ale... musíme
přistoupit k trochu drastičtějšímu kroku. A tedy všechny odsud odvést a otevřít přetlakové... Loď jsme zničili, ale jsme na tom hodně špatně. Získali jsme jednu raketu, jeden drone part a 53 skrepu. Kontaktujeme civilní loď. Je dobře, že jste přišli, když jste přišli. Jinak bychom byli mrtví. A nabízí nám pomoc a nabízí nám 28 skrepu a Ion Blast Mark 2, což je sice od něj hezké, ale Pepík musí rychle pryč, protože to asi nepřežije. A... tohle asi není dobrý nápad. Ne, tam nechoď. To je hodně špatný nápad, protože jak to tak vypadá, tak doufám, že se to uhasilo, kde je na to nejlíp. Tady není žádná atmosféra. Sakra. No tak tohle bude ještě zajímavé. Tohle bude ještě hodně zajímavé. Vypneme tohle opravný dron, by to mohl jít. Snad se to podaří. Ano, nemáme žádné štíty, víme na to. Vyřídí nám půlku systému na lodi. Neopravuj štíty, jdi opravit. Jdi opravit zdravotní. A teď nám útočí na obraného drona a... tam se nedostaneme. Tam se nedostaneme, to je hodně špatné. To je hodně špatné. A tohle je konec československé posádky. Ajajaj. Kdo nám zůstal? Pepík. Jediný přeživší je Pepík. A ten se vydává na sebevražednou misi a tím končí putování. Tím končí putování naší posádky. To bylo hodně rychlé. A boha jeho. Ježišmarja. Kobylky nás dostali. Celá posádka zemřela. Tvá loď bude pokračovat, bude dále plout na věčnost. Nebo dokud jí nějaký bandité lupiči nezničí. Sáli jsme skóre 14:40, což není nějak úžasné. A vzhledem k tomu, že jsme to ještě nehráli, tak tady nic není ani. Podařilo se nám odemknout snad jednu loď, mám takový pocit. No. Takže, to je vše, dámy a pánové. To je vše z našeho putování. Putování vesmírem s česko-francouzskou posádkou. My navždy budeme vzpomínat na Pepíka, Frantu, Aničku, Matějeho. A Grozoliho ne, protože ten neměl bojovat. Kdyby měl bojovat, tak by se to nestalo. A podíváme se, ano, otevřeli jsme loď NGU. Tak uvidíme, zdali si vezmeme příště loď NGU, či stále ten základní Kestrel. A vůbec uvidíme, jestli nějaké příště bude, zdali pak budete chtít, abych pokračoval v tomto Let's Play FTL. Mě to rozhodně baví a určitě bych dál chtěl pokračovat a konečně to dohrát. Ale záleží na vás. Záleží na vás, zdali se vám to líbí a zdali budete chtít. Takže když tak přidejte komentář,
přidejte like a dejte odebírat. Já vám děkuji za pozornost a díky, že jste sledovali tohle video. Čau.